Co se já vás zajímalo další videa a dneska si můžete všimnout, že je to z Minecraftu a nahradíme se na serveru It's Jerry and Harry a myslím teda, a určitě si říkáte, jak jsem se sem dostal, že to je jenom pro originální hráče, no prostě je pro hráče s originálním Minecraftem. Ano, koupil jsem si originální Minecraft a takže tak no. Nacházíme se, jak už jsem říkal, na tom serveru. Naskočím. Dobrý, nejde to. Jsme na Herobrine Chamber. IP tohoto serveru máte v popisku videa. O co tady jde? Tady vidíte Herobrina a ten Herobrine nám bude dávat různé úkoly a my ty úkoly musíme plnit. Můžeme se třeba zabíjet, budeme mít sumo a takové. Jo, tady vidíte, neumím číst. No, how dare you enter my channel. No, jo, třeba tohle. Kdo první vyleze úplně nahoru. Jo, ne. Ach jo, on to vyhrál. Jo, teďka se máme podkopat. Takže tak no. Našel jsem to předtím, ale jednak mě to nenahrávalo škoda. Nenahrávalo mě to mikrofon a to je jediné. No to je jedno, co mi to dělalo. No, zapomněl jsem si ho spíš zapnout. No a za druhé tady byl hacker. To si srandu nedělám, psali to fakt všichni. Nescreenul jsem to. Jo, teďka se máme třeba zabít. A bum. Mám docela lagy, protože já natáčím Camtasia. Co to? Zabiju tě. Ne, ach jo. Já mám 0 bodů. Co? Ach já nechci 0 bodů. To je jedno. Jo. Máme jít na tu vlnu, kterou máme v inventáři. Hodně jich to nestihlo. Tak jo. Mohl bych mít aspoň první bod. Nezlobil bych se. A teďka tam musíme být co nejdřív. Pojďme. Ať nás nikdo nezhodí. Kdo to vyhrál? Já nevím. Mám 1 bod, takže já ne. Ach jo. Pojďme hoši. Hrajte to. Ne, a když to není český server, to je jenom platí originál. Jaký? Spruce. To je Spruce, no. Ne, toto. Co to? Jo, dobrý. Takže jo. Tak teďka se musíme vyhýbat kovadlinám a úplně upřímně, musím říct, že mi to laguje. Teď mi to lagovalo, prostě jak to úplně všechno padalo. Takhle ona je úplně na druhé straně, to nestíhnu. Co máme vykraftit? Gold Legends, ok, to je jednoduché. Tak jo, nasadíme si je. Máme Gold Legends. Tak jo. Tak jo. Ok. Takže co teď? A zase vyhýbáme kovadlinám a mám lagy jako kráva. Já nevím proč, ale nejbližší době si potřebuji koupit nový procesor. Prostě mi to úplně nehumálně laguje. Jak jsou tady ty kovadliny. Jak jsou kovadliny a jak to padá, tak mi to nehumálně laguje při tom natáčení. A aspoň někoho musíme podkopat. Já mám 6, oni mají 7. Co? Ne! Mám spát do své díry. Co zkoušíš? Jsem za tebou, kámo. Ne, já nechci spadnout. Už to skončí. Skončí to, Herobrine, prosím. Skončí to, proč ten Herobrine nechce skončit? Jo, dobrý. Jump in lava, takže my máme skočit do lávy, nejbližší je pro mě tady. No, možná byla. Tak jo. Oni budou mi. Zase? Jo. Ne! Ach jo. No, teďka se máme pozabíjet, ok. No problémo. Sice já nikoho nezabiju, protože neumím PvPčko, ale ok. Že bychom skončili 3. Jsme pořád v top 3. Ten má on má 0 HP. Jaký? Jungle. Ten je tady. Tak jo. Jinak má to, myslím, že 30 kol. Jsme v 16. Takže uvidíme, no. Když se ptali, jestli budou jakože třeba minihry i z Mineplexu, tak jo, budou. Co to? UTF?
jsou nějací lagli, ne? Jo, teďka vím, že máme utíkat, taky mě to trošku laguje. Ale nic, že tady nemůžeme doufám, že to tam nevyskočilo, doufám, že ne ten Skype. Pokud ano, tak se omlouvám. Takže stojí na místě. A já hořím, to není fér. On to vyhrál, jako vážně. Jo, ne. Ne, já jsem to nestihl, já jsem se chtěl schovat, to se schováte sem, no to má. Jo, počkej, vlastně to je zase to utíkání. Ne, jinak nemám slabý počet, mě to jinak nelaguje, jako, když nenatáčím, ale prostě když natáčím, tak jo. OK. Co, takhle, já už nemám kam běhat. What the fuck? No tak já už se neměl kam, když to pod ním nemizí. Aha, tady ještě tento, tak dobře, asi jsem měl kam. Já jsem, co, jako to vážně, proč já fuck týpku, proč já fuck? Jsem neměl šanci. Zase jako, to jako nemyslíte vážně, ne, už. Tady nemůžete potom skákat, to je sumo. To je co moje oblíbená minihra. Jo, já že ho neodping. Co to? On se vrátil. Ale když já jsem co ty tady zkoušíš? Kdyby nedržel shift, tak ho to možná odpálí dál. A pojď. Taky dobře, taky budu držet shift, no. Jo, dobrý, jsem s ním. Jde bojovat on, ne, nejsem lamka. Co to? Ještě řekněte, že on to vyhrál a bude to všechno jako. Vyhrál. Co to? Jak to, že mi jítl tak brzo? Ty to nebudeš vyhrávat, kámo, ty to nebudeš vyhrávat, to ti řeknu. No možná to vyhraješ jako, to je docela pravděpodobné, ale možná bude rozumnější, když spadneš, ale jeho to prostě vrací, to není fér. Buď má takové, jo, už spadl. A teď je to jenom mezi náma. Mezi mnou a jim. Já budu zase držet shift, že vidím, že to má. Jo, máme se trefit do teček, kde je teč tady? Nevím, jestli se trefil. To je jedno. Ten má tu PC. Skoro, že já FK, no. Mohlo by to být víc zábavnější. No to je jedno. V 27. kole. Takže jaký jungle. Já jsem to spavnul. Co nevýhoda, co? Já zkusím podkopat. Jo. To je jedno. Takže, OK. Já si natáčím. Jo, dobrý. A ne. Mě to seklo. What the fuck? To jako vážně? To jako vážně? Pane bože, proč mě to kiklo? No to je jedno. Viděli jste, že mě to kiklo úplně bezdůvodně? Že tady mají, že to měli zabugované. No to je jedno, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud jste like a já se budu těšit na další videa. Zatím.